Zradili tě. Tvoje srdce je otřesené. Cítíš, jako by se tvůj svět hroutil. Ale co kdybych ti řekl, že před 2000 lety antičtí filozofové objevili konečný způsob, jak zradu nejen přežít, ale stát se silnější než kdy dřív. Dnes se ponoříme do stoické reakce na zradu a zlomené srdce, jak se s tebou vypořádat, a to by mohlo úplně změnit. Vítejte zpět na stezce stoicismu a dnes zkoumáme jeden z nejúčinnějších psychologických rámců, jaký byl kdy vyvinut, stoicismus, a jak může změnit vaši reakci na nejbolestivější zážitky života. Pokud jste někdy pocítili osten zrady nebo zdrcující tíhu zlomeného srdce, toto video je pro vás. Nezapomeňte stisknout toto tlačítko a přihlásit se k odběru dalšího obsahu, který vám změní život. Oddíl